Vážení přátelé, ti z vás, kteří mě znáte, tak víte, že já rád lidem přeju zdraví, štěstí a úspěch. A vždycky je to v tomto pořadí. Ale pod stejným slovem si každý z nás můžeme představit něco úplně jiného. Takže co já si představuji pod těmito 3 důležitými pojmy? Takže na prvním místě je zdraví. Co to je zdraví? Zdraví je stav, kdy nepřichází nemoci. Co to je nemoc? V prvé řadě nemoc je obecný pojem. Nemusí mít podobu jenom fyzickou, to znamená třeba bolavý kotník, rýma, rakovina. Může mít podobu i psychickou, duševní, sociální, finanční. Nemoc je prostě obecný pojev. Může to být cokoliv, co se nám v životě stane. A cokoliv se nám v životě stane, vždycky je to pro nás v prvé řadě signál. Úkolem je najít skutečnou příčinu. Ptát se, co mi to má říct, co mi to má napovědět. Co jsem v minulosti dělal špatně, nebo co špatně dělám, nebo co se špatně dělat chystám. Toto najít a toto napravit. Pokud se mi to povede, tak někdy, tak jak nemoc přišla sama od sebe, tak zase sama od sebe odejde. Takže vždycky se soustředím na skutečnou příčinu. Pokud bych se snažil jenom maskovat, kamuflovat, potlačovat důsledek, pracovat s důsledkem, tak nic neřeším a nemoc vlastně odsouvám do budoucnosti, protože může přijít znovu a může přijít v mnohem horší podobě, než přišla v tuto chvíli. S nemocí souvisí pojem podvědomí. Všechno, co dělám, jak myslím, jak jednám, co vidím, se mi ukládá do podvědomí. Podvědomí pracuje jinak než vědomí. Jo, někdy se nám do něho ukládají věci ve chvíli, kdy vůbec bychom si to neuvědomili. Proto je to podvědomí. Lidé to někdy vědomí a podvědomí zaměňují. Stejně tak to, co se nám tam ukládá, věc, kterou na úrovni vědomí mi může přijít, že je perfektní, do podvědomí se může uložit negativně. A naopak. Ty věci se schraňují v tom podvědomí, může to nabýt určitého rozměru nebo může se to propojit s něčím jiným, co se mi zrovna přihodí a v tu chvíli ty věci z toho podvědomí se vyplavou ven a v podobě nemoci. Takže mým úkolem je, cokoliv v životě se mi přihodí, vždycky hledat, co mi to má říci. Co bych měl na sobě změnit, jak bych měl něco dělat jinak, jak bych měl jinak myslet, jak bych měl jinak jednat. Takže zdraví je stav, kdy už ty nemoci nemusí přicházet. Na druhém místě je štěstí. Štěstí vždycky souvisí s tím mít rád. Jestli jsem rád na tomto světě, jestli ten svět tak, jak je, s pokorou přijímám a jsem na něm rád. Jo, jestli vím, proč jsem se narodil a jestli vím, co je můj úkol na tomto světě, v tomto životě, v tomto vtělení. To je otázka, kterou řada lidí vůbec si nepokládá a nebo si myslí něco úplně jiného. Protože když toto vím, proč jsem se narodil a jakou vlastně úlohu na tomto světě mám, tak ona ta cesta dál potom je o to snazší. O to lépe se mi daří prostě v tom směru pokračovat. Takže štěstí je vždycky o tom mít rád, že já mám rád věci a lidi okolo sebe, že lidi okolo mě mají rádi mě. Takže to je štěstí. Na 3. místě je úspěch. Co je to úspěch? Úspěch není hromada peněz. To je omyl řady lidí. Úspěch je postupné dosahování správných, správně zvolených, vyvážených cílů. Jo, úspěch není něco, k čemu dojdu a u čeho zůstanu. Úspěch je proces. Někde něco začíná, něco probíhá a něco končí.
Jo? Hledám a stanovuji si další cíle, krátkodobé, střednědobé, dlouhodobé, z různých oblastí. Pracovní, oddechový, sociální a někde na konci ty cíle dosahuju. Takže všem vám přeji zdraví, všem vám přeji štěstí a všem vám přeji úspěch. A děkuju za sledování tohoto videa.